Pracovní rukavice, plachty na zakrytí střech, čistící prostředky a hlavně vzkaz, který zní: myslíme na vás, nejste v tom sami. To vše pošlou na tornádem zasaženou Jižní Moravu také dobrovolní hasiči z Dubí. Sbor pořádá už několik dní materiální sbírku, kterou tento týden poveze do zasažené oblasti. Do akce se zapojila i široká veřejnost. Sbírka bude probíhat do středy 30. června. Pokud můžete něčím přispět, noste to do hasičské zbrojnice v Krušnohorské ulici. Hasiči apelují na to, aby lidé nenosili oblečení a zaměřili se spíše na nářadí, lopaty, košťata, hrábě nebo svítilny. Po předchozí dohodě mohou hasiči vše vyzvednout přímo u vás doma.